Dobrý, tak čau, tady je Tarik Michal, vítám vás u dalšího Nervuse opět. Je to tady další mapa stažená z e-mailu, kterou mě další fanoušek doporučil a na začátek bych chtěl říct, že spawn, že jak si stáhnete tu mapu z ulož to zase, z toho odkazu, co vám dám do popisku videa, tak si doporučuji rozkliknout i to textový dokument, který se jmenuje Čtimě a jsou tam docela dost zajímavý informace. Ta dost důležitý, ta informace, či třeba o tom, kde se teďka právě nacházíte, protože se spawnete asi 1000 kostek úplně mimo. Takže jsme na souřadnicích, tady na těch x minus 503, y 65 a z minus 107. Jsou to tyhle ty souřadnice a jsou napsané i v tom textovém dokumentu, protože se spawnete někde kolem nuly. Takže asi tak, čili já si pouštím stopky, vypínám souřadnice. A můžeme se asi přečíst pravidla. Jak tak, jak to vypadá co zajímavě, ten sandstone s těma netherbrickama. Tak jo, takže jdeme. Aha, vítáme Honza Milana, takže pak je ten doporučený, no. Pravidla, neničte a nekraftěte bloky, nesmíte se portovat, nalezete itemy, můžete použít, tuto mapu hrát bez modu, hrát na peaceful, můžete používat kód TIMESET kvůli checkpointu. Ničit můžete pouze sklo. Na tento vlh pokládejte páčky a čudly. Sklo neničte, pokud je za ním glowstone. Kód NOC, TIMESET, minus 6000, kód DEN, TIMESET 0. Já se to možná radši napíšu ty časy. Takže počkej, že to je... Notík. NOC, dvojtečka, že to bylo? Minus 6000 a den 0, ale to mě nenapadlo, ale to je jedno. Radši si to napíšu, on se to bude hodit, tak jo. A vytvořil MC Guild Egoist www.youtube.com/MC Guild Egoist. Rozhodně se na ten kanál podívejte a tady to zase smí, že jsou zatím ty obrazy, co? Jak tady je ten vstup, když je ten spawn mimo budovu, no. Přišel jsem jakoby dáme z toho směru spoza té tajgy. Tak jo, tak ale tady ještě něco není, jak já si půjdu. Jo. A dobrý. Jinak tu adventuru to si dohrál někdy jindy. Utíkej! Jo, tady je kostum, takže to ne. Nacházíte se na checkpointu číslo 1. Checkpoint používat nemusíte, ale já ho chci použít. Ale helma, to se bude hodit. Jo, to, tam tak, to je taky v tom textovém dokumentu, že musím vlastně získat svoje tady ten armor set plus damage. Pak teprve budu mít úspěšnou. Čekajte, čili to bylo 6000. Armor set. Jo, minus 6000. 2, 3. A? Bylo tam 10 000, ne? Tak proč tady mám 12? A za použiju osvědčený 15. Time set. Minus. A je to. Žádných 6000. 15. Je tady další čistka. Tlačítko. Co tady má ten druhý? Taky helmu. OK. Nechceš-li ztratit helmu, tak se radši snaž a skákej. Ojojoj, no ještě tady budu sprintovat, spadnu hnedka na první bloku však jo. Mhm, takže helmu už jsem ztratil. OK, no tak tady to bude asi na hodně dlouho. Prý. Nechceš-li ztratit helmu, tak se snaž a radši skákej, já už spadnu na první bloku. Jinak to jsem dneska ještě neříkal, tak dneska je... úterý 21. října a máme půl druhý odpoledne do řiti. Já jsem zmáčku shift za letu. Ty včera mi to tak pěkně šlo. Včera mi to tak pěkně šlo. Dneska co dneska. Ty zase jsem to přeskočil, když držím shift, tak to prostě přeskočím tu kostku, jak to? Tak to bude ještě asi hodně dlouho trvat. Aha, já musím zmáčknout i S-ko, protože to jsem nikdy nemusel. Tak.
Ty vole, mně nefunguje mezerník. To je na hovno v té hlavě. Ježíš, tak tady to bude ultra 3 hodinový záznam, já už to vidím. Esko, to občas pomůže. Že já nemůžu zmačkat jenom shift, ale já musím Esko koukat. Tady to možná stačilo jedno. Ty vole, já jsem se nerozběh. Do fuck off, už jsem byl tak daleko. A tím jsem byl teďka nejdál. Takže ho musím startit hledka na první kostce, no dobrý jako. Ty vole, já držím Esko shift a stejně z toho skvás přepadnu, no to snad ne. Ty vole. Jsem to zmáčkal zase moc brzo. Já včera mi to tak pěkně šlo. Já jsem to měl takovou velkou mapu pod hodinu a... Ne. A prostě dneska... Dneska se tady už... 5 minut mordu tady s tím začátkem. Ty vole, já jsem zmaplnil zmáčkou mezerník, no do prdele. Kurde, já nejsem Minecrafták, abych chtěl skákal bez mezerníku. Já takový amatér, to musím přece skákat s mezerníkem, sakra. Co to je? Nefunguje mezerník? Tady čeho jsem ho zapomněl zmáčku, nezapomněl. Nefunguje mi asi. S ním odešla klávesnice. Což je to ale docela blbý. Hrát parkour bez mezerníku. Dobře. Dobře. Tyjo, tady jsem se nemusel rozbíhat. Ty já úplně nevím, co s těma rukama už dělám. Už mám docela nervy. Já jsem se nerozběh, proč? To snad ne. Ach jo, já přemýšlím, proč to vůbec hraju. Proč já si dělám takovýhle nervy, když to vůbec není zdravý. Takovýhle stres. A hlavně, že jsem ještě na začátku říkal, teďka to hraju, to nervuju se docela často, protože mě to baví, no. Že mě nějak přestává bavit. Ty vole. Nemohl jsem proskočit ještě o ten kousíček dál. Ne, já jsem se přece jenom v té hlavě musel usmažit. Tam někdo skočí, já přemýšlím, jak se ho nějak zkrátit, že tady to nějak nejde, ten kluk myslel na všechno. Ty vole. Ach jo, tady to bude na hodně dlouho. Ale jsem nebyl celou dobu jenom tady. No ne teda. Ty piko. A je ten smí to podělat. Dobře. Hezky. Wow. Tady to bude stačit tomu sejít, ne? No jasně. A ty to neposrat. Dobře. Ztratil jsi svou helmu v hlavě. Páčka. Dobře, on myslel na všechno. Rozsvít si. Dokaž nám, že máš dobrý orientační smysl. A dopadne na bludiště. Kudy? Zkusme se tam nejdřív. Ono se musí teoreticky furt rovně. Tady ne. Zkusím na sem. Jste dobrý, zvládli jste to. Odměna je v truhlách. Jo, tak to bylo nějaký rychlý. Nacházíte se na checkpointu číslo 2. Checkpointy užívat nemusíte. Nebyl jsem tam tak dlouho. Tyjo, to jde nějak rychle. Ještě bodky, meč a máme to. To nebude asi zase tak dlouhá mapa. Tlačítko, tak to si se mnou plisnu. Nic. Tak já si to sem hodím. Čekaj, 15. Hodím spát. Tak. Tak soukaž, to je tady dál. Milan Honza, kdo budu? Asi Milan dneska. Juf. Dobře on.
Ale počkejte, sklo. Ne, já mám blbou stranu. Pozor, v této místnosti je zakázáno ničit sklo. Tohoto si važte. Ty vole, lidičím teda to taky chrypí tru. Ty vole, není pořádně vidět na konec. Hej. Přeběhnout to jde, je to odzkoušený. V této místnosti sklo není čte, děkujeme. Honza ti to spustí na druhém konci. To spustíš ty jemu. Co je tady? Zase sklo. No. Zde stiskni tlačítko a Milan se proběhne. Ty musíš počkat, než to Milan proběhne a pustí to tobě. Aha, to je domluvit jako tady. Pozor, v této místnosti je zakázáno ničit sklo. No, tak já si mám písnem, nemám šanci, mě to bude bugovat prostě. A já jsem to rád zkusil. Vím, že to nemám šanci. A nic, no. Tak tady to proletíme ho, jo, to jsem si docela rád zkusil, to je škoda. Pojďme lidi, když tu mapu doporučujete, tak se na to video aspoň podívejte, co tam je. Jestli to není třeba něco takového. Kamera. Mode. Jedno, že tady to jsem si docela rád i zkusil, jako. Takže jak to mám udělat? Tohoto si važte. No, to je to samý. Kaš. Bez tušky tlačítko pro Honzu. Tak to vůbec nefunguje. A už to jde. Teda, ale už půjde ten konec. Já se asi hodím survival. Pokračuj dále, od této chvíle zase můžete ničit sklo. Glowstone, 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 glowstone? Co to je? Žebříky? Ne, skáka po žebříkách to ne. Ne. Vy mě nemáte rádi. Já říkám, že nemám rád žebříky a vy mě stejně dáte mapu, kde je takový rok žebříku jak cip. Ty vole, už jsem se ho zase spadnul, no to snad ne. Skvěle jsem to tím eskem zachránil a už jsem spadnul do zase. Hej, tohle to bude na hodně dlouho, co? Hezky. No, tady to nedám. Hezky, to tady všichni zachránil no fakt na poslední chvilku teďka. Dobře, ještě že to bylo tak na dvakrát, takže. Ne, já myslím, že tam stačí jednou, do prdele, už nebylo tak daleko. Já jsem se nerozběhl, já myslím, že tam bude stačit, když to jenom přebě, když to jenom, že jenom půjdu, nerozběhnu se. Do prdele, už jsem to mohl mít. Jsem to taková lama. Jsem to mohl mít. Já jsem se napraštil na hlavu. Já jsem se napraštil. Já jsem proštěl sklo na to snad ne, jak tam jsem asi skončil, no. Ty vole. Hezky jsem se o žebříku sešel. Zase. Já se z něho jenom sejdu, já z něho neskočím, já z něho sejdu. Sprint, tak to mám problém to zastavit vůbec. Ty vole. Mačkám mezerník a já z toho žebříku jenom sejdu dolů, no dobře. To sprintem to pomalu ani nedobrzdím. Ale normálně to nejde skočit, že to je zase moc daleko. To je začíty tady to. Já si sem dám asi bloky. Místo těch žebříků sem dám bloky a kašu na to. Že já fakt žebříky neumím. A říkám to furt, že neumím plotky, žebříky a ne. V každý mapě to minimálně jednou je. Plotek nebo žebřík a nějaký lagy. 10 FPS. Dobrý, už jsem se srovnal. Ty vole, zase jsem z toho jenom sešel, z toho žebříku. Proč? Já jsem šel, pustil jsem shift, máčknul jsem mezelník, ale ne, ono to bylo, jak kdyby jsem jenom pustil ten shift. Ty další dvě kále si to vůbec nezaznamenalo. Cože, já držím shift, na chvilku se vám zastavím, a pak z toho žebříku spadnu. Teď mám nějaký lagy. Ne, dobrý zase. Ty vole, zase. To
Já jsem dneska měl jít natáčet nekonečnou sérii. Dobře. Protože to není nad hlavou, je to, že jsem přišel kompletně o všechno. A že už toho málo nemám. Už akorát dvě věci mě chybí, už jsem za půlkou v podstatě. Já se tady vždycky prašním o to debilní sklo. Já to musím mít asi až úplně nakonec. Ty vole! Zase jsem z toho spadnul, ne, já už se ho nedostanu. Jak mě z jednou z toho spadnu, tak už se ho nemám šanci dostat. Ať mám nějaký víc nějaký lagy, dobrý. Přesně to malinko laguje, že mám třeba jenom 10 FPS, víš třeba teďka. Klid, nevím, jak jsem se sem dostal. A jsem pravdu přiznal. Funguje mě takhle mezerní. Tak já nevím, co to je. Nenávidím žebříky. Chci zkusit skočit najednou. Ne, to je bez šance. Já držím mezerní kluku, potom žebříku jdu a pak z něho spadnu, co to je? A viděli jste to, jak jsem chvilku potom žebříku šel. Chvilku jsem po něm šel, furt jsem držel mezerník, pak jsem zmáčkl shift a spadnul jsem z něho. Ještě díky bohu, že je dvojité, že tady jsem se zase mátil o hlavu a tady to sklo asi rozbit. No ještě mám lagy, že mě to sklo vrací, no to je fakt dobrý. Co mám lagy server, tady to. No dobrý, dal jsem to již. Já tady musel pár sklo rozbít, ale to se nedá nic dělat. Jen to občas takhle blbě laguje. Já mám něco? Jo, tady je. Já jsem si říkal, kurňa, kde jsem měl něco vzít. Že to musel jít zase znova zpátky. Tak. Já mám logi teďka. Nějak loguje server. Vidíte to, já jsem to zmáčkoval. Ty vá. Já se nedostanu dál? No konečně. Ta manko měla GSR, já se na to musím mrknout do konzole, co se děje. Aha, server mě nestíhá. A docela slušně nestíhá. Jasně. Tak to budu se nějak přečkat, já mám teďka trošku lagy za starodu a nevím, co se děje. Ale už jsem to získal všechno, výborně. Tak by mohl být konec. Já mám celkově lagy. Co to bylo? Slyšíte to? Tady se něco děje. Nacházíte se na checkpointu číslo 3. Checkpoint používat nemusíte. A to se mi nelíbí, tam jsou pisny. To určitě bude nějaký nějaký strkání, jen to bude strkat někam. Ne, prostě já mám lagy, já to nemám. Spím? Nebo jako co se děje? Jo. Nespím. Čiže opět, hodíme si noc. I tady to je vyloženě jak server, protože Minecraft nás tolik nelaguje. No víš, teďka to je teda taky. A nějak to je jak server především. Co to bylo? Co se děje? Mě to odpojilo? Jak to? To ne. To ne, tady to. Ukažte mi konzoli. Já se nedostanu teďka nikam, mě to buglají myš kurzor.
Ach jo. Tak čau. A že včera to jelo tak v pohodě a dneska prostě. Ne, prostě. To už tak dlouho nebylo. Mě to asi odpojilo, já mám teďka černou obrazovku. Takže mi to asi odpojil server, kde prostě nestíhal. Ach jo. A co tady nic nemám jinak spuštěnýho. Fraps, Minecraft server, no to je všechno, co tady mám teďka spuštěnýho. Nic víc, nic mí. A už se můžu dostat do konzole. Jo, server, no, ještě 12 disconnected, no to je dobrý. To je hodně dobrý. Pěkně ten server nestíhal, koukám. Ne, nic. Ani obnovit to nejde. No nic, já to zkusím malinko vyřešit a za chvilku jsem zpátky, teda pokud se mi vůbec podaří tu nahrávání. Tak já dobrý lidi, jsem zpátky, chvilku po tom, co jsem se odpol, tak mi to zobrazilo tady to, takže doufám, že jsem nějak ožil, čo já už tím stopky a teďka budu doufat, že se spawnu tam na tom checkpointu, myslím, že číslo 3. No prostě já tím mám žebřík, ale že spawnu. Snad jo. Co teď to je teda pořádný 0 FPS, tyjo. Jo, připojuje se. Přihlašuje se. Vykazuje docela dobře, že mám 20 FPS teďka. Takže to je docela i v pohodě, že já teďka jsem se docela rád viděl něco jiného než černou obrazovku. Pojď kurňa, připoj se. Čekám. Co mi to zobrazí? Ne, ještě to nepíšu, že jsem se připojil. Aspoň ta hudba teďka hraje. Teď se vypla, něco se děje. Ajka, prostě nevím, co se děje. Včera to je tak v pohodě a dneska jsou samý problémy. Začátek se mě nedařil. Tak si měníš fakt dneska točit nekonečnou sérii. Tak se dneska na to nebudu, se měl by kašlat, včera to mělo stačit. A ne, já jsem strašně si chtěl ještě zaskákat jedno. Zase! Jede to vůbec? No dobře, že to teda totálně zasekal. Co je pinging? S autoru bych měl taky zase něco natočit. Když na to koukám. Bez připojení. Co se to děje? Server jede? Server jede. Ach, pojď, ukaž se. Tyjo, 30 FPS teďka, to jsem na poprvé takové, se něco k nám připojuju a mám takhle vysoký FPS, a vždycky mám někdy kolem 5-6. Se takhle připojuju.
A zkusím restartovat ještě server. Ale už tam je jeho číslo. A bez připojení furt. Tak se připojím. Ty piko, se mě děláte srandu, ne? No meči, už to snad být ani nemohlo. Najel? Najel? Najel, tak snad už teďka. Tak pojď. Mě zajímá, kde budu. A už jsem někde. Výborně, na servu je, že jsem se přihlásil, a kde jsem? Jo, jsem si vlastně dal tu noc, ne? Tak to jsem. Tak teď, kde se spawnu? Víš, že jsem? Mám kolik to teďka logu, jak jsem generuje mapa. A uslyším ty písny. Jo, checkpoint 3, tak je to dobré, jak se to naštěstí uložilo, či asi jdu spát. Možná se nám mezi tím vygeneruje a zase nemůžu spát, že mám log na serveru. Ach, já se zhodím. To už od 5 minut jsem tady ztratil tady tím. No. Teď to vlastně nepojede, ne? Nechci víc prostý. Já nechci víc prostý. Kurva, jeď už. No chci točit, jednou mám možnost natáčet se. No to prostě nepřipojím. Nic. Nic. Zase nic. Je mám nějaký celkově blbý připojení, tam na těch ostatních serverech. Teď mám ještě nejší připojení. Kurde, neštujte mě. Veď. Já ten server restartuju. Tady počkáš, že to je. Stop. Mně to ani nepíše, no to je fakt výborný. Počkejte. Jsem v tom, ne? Jsem? Nepíše to tam ani. Že ani ten server nestartuju. No nic, já zkusím restartovat server Minecraft a za chvilku jsem tady. Jo lidi, jsem zpátky, povedlo se mi to tak vyřešit, že já pouštím zpátky stopky. Dobrý, zjistil jsem, že mi běžela v počítači aktualizace Avastu a to blokoval ten server, takže proto to nefungovalo, ale teďka už to jede naštěstí v pohodě, povedlo se mi všechno restartovat, všechno jede od začátku, v podstatě, že je to dobrý. Štěstí se mi všechno uložilo, že jsem tam, kde jsem skončil, postup host. To se mi líbí. Pokud by voda netekla nebo tekla v kuse, musíš vést po žebříku, který je na levé zdi. Voda teče, já sám přece jenom skočím po a co tam je. Je to zajímá. A co to je? To je... Toto je flop, je to systém, který spustí vodu. Signál by měl jezdit dokola. Postup k opravě zde. Znič tento redstone a hned ho musíš nahradit. Znič jen jeden oko... Znič jen jeden. Okolo jsou jen gold kostky, ten znič a nahraď. Čili by se měl zničit tady ten, a ono to jede snad v pořádku, snad to má takhle. Moc se tu neohlížej a jdi. Tyhle, jak je to velký. Ty jo, tak toho bych se nikdy nedal dokupy. Vždycky dělal problémy myslet tady to. Prosím, tady to je za to, tady to vždycky dělal problémy myslet, jak vůbec na to. Kde se jde dolů? Tady. Pěkná hudba nám k tomu hraje, takže je to teďka všechno v pohodě snad už. V konce mi to ani nelaguje. 35 FPS, to je víc než mám nastavený. A jak... Na čem teda to lidi? Co mohl vymyslet? A jak to ještě jde krátký, dlouhý, krátký, dlouhý. Tak já zaskočil zrovna, co to je? Jo, to je písek. Tak já zaskočil zrovna do toho krátkýho, počkej, já jsem si načasoval. Hezky? Co to je? Aha, už tady nějak chcete, když jsem skončil, jo? Počkejte, jak znova.
Tyhle, zase jsem to přeskočil. Jo, to je další checkpoint. Hej, kousek! Tak znova, počkejte. To mi musím dát, a to se mi líbí, to je dobrý. Hej, moc to bugo, ta vidíte to. Dobrý, a jsme tu. Nebudem tě trápit, ber to jako checkpoint. Má zase, co je tady to? Jo, se tady zase otevře. Zase mám bugovou vodu. Zkusíme to? A počkat, mě to je takhle bugy, jak by se mi to mohlo podařit už. Ty vole, já skočím mimo vodu, no to statne. Tak se ukaž, holka. Bugla voda, ale mě to pomohlo. Vidíte prostě? A to jsou moje pisny, fungování pisnů na mém serveru. Co tu zase je? Ne. Ne. A proč tam to je? Jo, to je asi něco jako záchytný bo. Ončka, se zastavím a jako pak jsem skončil, jo? Nechceš přijít o své věci, doporučuji ti, abyste si tam dali oba najednou. Co to je? Jo, Minecraft. Počkejte, tady to si sundám. Tak tohle bude ještě na hodně dlouho. Počkej, jak to mám poslat? Jo, tady je tlačítko. A už nám to jede. Potom si to asi zase vyzvednu, počkat. Podívám se, jak to vůbec funguje nejdřív, tamhle. Jo, to je výhoda, že to má docela dobrý delay. No ale to bude to velká sranda. Ty má, já to přeskočil ten blok. Já ten blok přeskočil. Co to jsem? Ne, já jsem zapomněl posta. Do prdele, můžu skákat znova. Tak se můžeme skočit znova. Tady to si skočit, to mě bavilo. Tyjo, zase kousek, zase záborná nemohla bugnout o chvilku díl. Říkajte znova. Ty vole. Já plavu a stejně mi ta voda nepustí. Stejně mi ta voda naopak ještě strhne dolů. Nechci se zase bugnout. Teď. Hezky. Ty vole, zase jsem to minul. Kousek! Nemůže se to bugnout. Ale teď. Já myslím, že si to vyplavu jenom. To já skočil na set, no to snad ne. Pojď. Do prdele. No a ještě zapadnu do díry, no to je fakt skvělý. Kousek! Jak to, že mi ta voda nepustí? Já držíme zelníka, se mi ta voda nepustí. Počkejte, já jsem si na čas. Teď. Výborně. Tady je ten checkpoint jeho. Počkejte. Načasovat? Dobrý, jsem tu a tady se nám povstal. Zase mám vygenerovaný čanky. A slyším někde se pici. Ježiš, ne, no. Proč se teda takhle vracuje, to nemusím se zase celý. Kačej postel, kde je teď, aby někde tady, ne? Jo. Stel. Bet. Je tu. A zde udělám checkpoint. Dva. Má se spát. Time set. A zajímalo by něco, co to bylo tamto. Že prostě minus 6000 mě to přitom nastavilo na poledne. Takže, nevím, co to tam bylo. Hej, je to sem. Co se tu bugnul? Já si musím zničit tady to, no. My to zničím. Dobrý. Ale jsem se dobugnul, tak to není dobrý. Tak si tady takhle udělám ústupovou cestu. Ty vole, díra. Seru na to. Tady se nám blok. Tohle není cheat. Tohle je nutná oprava. Opa, je to tam. Tohle zahodím. Jsme tu. Tlačítko. Ty vole, já ty bloky nevidím. Já jsem ty bloky vůbec neviděl. Myslím, že jste to viděli, že já jsem ty bloky vlastně úplně. Ty vole.
jestli ty bloky zasouvají najednou hrozně rychle. Vždycky mám takovou dobu, sledujte, jak teďka mám bylo dlouho, jo? Teda pokud to vůbec uvidím. Vidíte, jak tam jsou dlouho? Ajka jo, sledujte. To zmáčknu. Budem skákat, jo? Ty vole, mě to nesmělo spálit ještě za letu. Pať, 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 pať. To prdám, že teďka jsem to posral. Teď můžu do toho já vyskočit rovnou, protože... Až to mě nějak se spawnuju tady v té třetí. Ty vole, zase jsem to přeskočil. Plav, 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 plav. Ty vole. To je na hodně dlouho. Lidi, jestli chcete, tak se to přetočte. Je tady to bumina. Ty vole, zase. Zase se hnedka pode mnou zasunu. Ty vole. Jdu spálí ve vzduchu prostě, no ty vole. Mně se vždycky zasune pod nohama ten stupidní blok. Ty vole, to je kokotina, mě to zapálí ve vzduchu. Já skočím kilometr nad hlavou a já prostě hořím. Já hořím. Ty vole, pojď. Pojď. To prdele kousek. Už jsem tam mohl bejt. Do řiti. Nová. To by se hodilo fakt do toho multiáku, že by vám to jeden pustil. No ty vole, se zasune pod nohama. Můžu rovnou, protože tady to je do řiti. Ach, a proč já? Víte, že já tady to nemám rád? Ty vole, ne! Ne! Poslední dva bloky. Do řiti. Nervy moje. No, já už tady můžu rovnou zůstat. Že jsem zase skočil mimo. Kurva. Ty vole, ne. Ne, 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 zase, můžu zase od začátku, do prdele, to je takový stupidní systém, to rovnou mohli zajíždět všechny. Ale že prostě, když se zastavíte tam na tom, tak si říkáte, že... Nenávidím to. Ty vás skočil dvakrát, teď jsem to posral. Oni tam ty bloky byly a proč se najednou zasunuli. Hlavně ty za mnou se zasunuli až potom. Co by to mělo být? Ty vole. Kurva. To se ani nerozbije. Co nerozběhnu, já nezmáčku mezerník. Teď ty bloky nevidím, vidím až tam ty vzadu, čili nevím kam mám pořádně skákat. Hlavně, že se zasunul okamžitě. To jim jde. Ty vole, já na to sedu, já se nadám páčku. Ještě jednou. A dám se tam páčku. Já nevím kam mám skákat, já ty bloky nevidím, já se tam dám páčku a na to seru. Seru na to. Tady se dám páčku a seru, můžu se na to všechno vysrat, protože jako... Já mám prostě bugy, já ty bloky nevidím. A vidím je až když se zasunou, když mě jsou úplně k hovnu. Pak jsou ale úplně k hovnu, když se zasunou. Proč to nemůže být takhle jednoduše prostě? Skáka na bloky. Ty vole, já to nedám ani tak. Já to nedám ani tak, to snad ne už. Ty vole, jak jsem se mohl zapálit? Ty vole, to skáču, když hořím. Já prostě chytnu, já skáču kilometr nad hlavou a já prostě chytnu. Jsou prostě vyjebané bugy tady toto. Tam na začátku mě to celou dobu sralo. Jak by jsem to skákal bez problémů. Kdyby jsem ty bloky viděl, kdyby jsem neměl bugy. To je, jo, to je vlastně začítko. Zvedni si své věci. Toto tu je. No však. Ty vole, to je nenormální člověk tady toto. To prostě... Kolikrát vám řekla, že nemám rád žebříky, ne? A teďka tady je žebříku jak nasráno. Ty vole, tady budu ještě hodně dlouho. Mně vždycky bugne tady ten žebřík nade mnou. Sledujte, jo? To vám vždycky bugne, já z toho žebříku jenom vždycky sejdu. Kaž? No, může mě to nepustit ani nahoru, se podáně... Rozskočit! Ty vole, tady to bude ještě na hodně dlouho.
Šlo to... Počkejte. O, úplně na kraj. Ty mě to vždycky bugne, jo? Sledujte, já nemůžu ani pořádně skočit, že tady je ten postraný žebřík nade mnou. Ty vole, tady na to nemám nervy. Tady na to nemám nervy. Skurvený žebřík, ještě tady budu skákat po žebříkách, jak ten největší idiot, ne? A ještě to ani nepustí dolů, no. Ty vole, já nenávidím žebříky. Žebříky jsou největší zlo. Ty vole, to je hovadina. Checkpoint 4, radši ho využij, radši jo. Tyhle to byla pičovina tady to. Doufám, že se zase probudím někde za zdí. Mohl by se tam rovnou umřít, mohla by tam být láva, panečku, to by bylo příjemné. To by bylo něco pro mě. Tyhle, já jsem zase zaletěl dolů. Ne! Já jsem se spadnul dolů. Tyhle, kdyby to bylo dolů... Ty pičo. Kurva, jsem úplně dole, no to snad ne. Co to je? Já tady to prostě nemám nervy. Já to nemám nervy. To je jako, ať se mě nikdo nezobí, ale já prostě... Tady nebudu srát s nějakým posraným žebříkem, u kterým furt říkám, že ho nemám rád, ale prostě mě ho všichni budou vždycky dávat. Doma. Nahoru... To ještě, aby spadl dolů znova. To prdele. Je zase za pičovinu. Tady mám zase nad hlavou žebřík, do prdele. Zkus se jakoby ze strany. Takhle, no tak to je bez šance a tady mám zase nad hlavou skurvený žebřík. Tady na to nemám nervy. Říkám, že nemám rád žebříky a prostě tady jich je miliarda. Taková pičovina hnedka na konci, už na konci. No nic lidi, já vám děkuju, že jste tady, že jste doufali tady na to video koukali, že vás to moc nenudilo, protože jako já jsem mu tu vlastně teda totální nervy, hlavně teďka na konci. No a děkuju vám, že děkuju fanouškovi za doporučenou mapu, i když teda pár chybiček tam bylo, třeba hnedka ten začátek, no ne, hnedka začátek, prostě tam jak to bylo ty tlačítka s těma repeaterama, jak tam vysouvali ty bloky, to jsem si docela i rád zkusil, že to bylo bohužel udělaný domů v ťáku, no, tady to je. Pro Minecraft Ostravsky, jo, že prostě... Říkají něco tak prostě... Než je nějakou mapu od nich pošlete. Klidně mě posílejte od nich mapy. Mně to nevadí, ale... Než mě ji pošlete, tak se podívejte, jestli to je, jestli to jde i pro jednoho hráče, jestli tam nemusí být dva. Jo? A teďka teda na konci ty buky, to mě teda fakt štvalo. Začalo to tím serverem a skončilo to tady těma žebříkama skurvenejma. A ještě takových jich tady je. Prostě ne. No nic, tak já se tady ještě přečíst ty cedulky. A to je pěkný to písmo na krve vzduchu. Pak tady máme. Děkujeme, že jste dohráli tuto mapu pro Minecraft Ostravsky. Vytvořili MC Guild Egoist. www.youtube.com/MC Guild Egoist. Určitě se podívejte. A já vám teda ještě jednou děkuji za shlédnutí. Doufám, že tady to video moc nevyhejtujete. Když se teda nevymyslou, to já vůbec vydám. Jsem musel ještě hodně dlouho rozmýšlet. By tady to totál bylo něco. No a teda ještě jednou se s váma loučím a já teďka asi půjdu natáčet nekonečnou sérii. Nebo něco jiného. Tak jo, tak zase někdy. Ahoj.